Jo, je to kámo. A taky to slyšíš, ne? Když on vypíná, zapíná mikrofon, jak to dělá ty zvuky skurvené. Hej, čekej, Co? možná to jde do stream, kámo, já už to mám za play. Jo, mám ho za play, kámo. Jo, mám ho za play, kámo, vysílám. Kámo, to si dám pryč, vole, to. Co jsem tam napsal, kámo. Dám nastavení. Nastavení, ano. Ochrana, to ne. Ja. Ono to. User joined your channel. Tak, zkusím rychle tohle. Tak je to úplně jiné, víš co? Tak tam jsem měl pár FPS. Hej, já už streamuju, ale mám tam černý pozadí. Že tam máš nastavený černý pozadí. Piče, nastavení. Jo, už Ne, to mám. počkej, to ukážu. Dobrý, já už to mám.